Samozřejmě to tady vypadá, že každý má tak trošku máslo na hlavě. A o čem si myslím a co by i diváky zajímalo, je jak to zajistit, aby se nám tady neopakovaly pořád ty kauzy do kolečka, aby prostě nepřišli zase další politici, aby přišly nějaké systémové změny, že se nám to tady nebude opakovat. Takže já bych chtěl vyzvat všechny naše opoziční i koaliční partnery, abychom se skutečně už přičinili o to, že schválíme protikorupční zákony. Máme tam zákon o lobingu. Máme tam zákon proti střetu zájmu, máme tam zákon o svobodném přístupu k informacím, který se týká informací ve veřejných firmách, kde tedy docházelo k té korupci. A spoustu dalších zákonů, zákon o ochraně oznamovatelů, zákon o státních zástupcích, který by zajistil nezávis, větší nezávislost při jejich konání. A já bych si opravdu velmi přál o to, abychom se jako všechny politické strany soustředili na schválení těchto zásadních protikorupčních zákonů, protože to je něco, co může tu politiku systému. Mluvím zlepšit.